Let's go, mám to. Ještě že tak. Si potřebuji vytvořit solární nabíjení. Co to je? On tady je furt šprajclej? Jakoby nechtěl bych. Ty vole, tak to pro... Ježiš. Ne. Haha, ne! To není možný! To není možný, že jsem se šprajcnul! Dobré, tak jsme tady. Kajuta jedna. Tu nemám. Au. Kapitánská kajuta. 2679, myslím, že to bylo. 2679. No. Hello. Kapitánův devník. OK. Žrádlo. Co máme tady to? Poličky, paráda. Verze se poslední zaznamená přenosy. Neutronová uniková raketa. Konstrukční plány? Děláš si brdel? No jako já žádný kory už si nepamatuju, no do prdele, tak já je zkusím najít. Jedna osm. Ha?
Tak to je ona. Dobrý, jak jsme se sem dostali? Na mě dochází voda, za chvilku budu v prdeli a normálně z toho zesedu. Tady je další věc, aha. Prosím vodu. Lékárničku, opravdu. Skladiště, paráda. Fragment čeho? Propulzního děla. Aurora systems are running on local reserve power, unable to remotely download. Já teda doufám, že v tom skladu najdu jídlo a pití. Integrating new PDA data. Jo, já mám vodu u sebe. Dobré. Nějaký kódy? Exiting sleep mode. Loading voice recognition. Engineer Barkley and Chief Technology Officer you identified. Drone, get me a propulsion cannon. Repulsion cannon retrieved. Hey Berkeley, install that circuit box with that repulsion cannon and you'll punch a hole in the cargo bay. Damn it, drone, I said propulsion, not repulsion. Recalibrate sensors. Senses recalibrated. Sensors aren't the problem. I tweak the program. It's like drone, I know. His name's Albert now. Albert. I know it's not your fault, but it would really help me do my job if you bring me what I asked for. Thanks for your time. Propulsion cannon retrieved. Thank you. Now go away. Entering hibernation mode. Boss, this hobby of yours isn't making my job any easier. Or safer. Maybe so, but it's all that's stopping me from being so bored I take a spacewalk in my skivvies. Tady jsem ale už byl, ne? Jsou ty žužely nebo ty pijavice. Jasně, tady už jsem byl. Ale počkej, podívám se ještě do strojovny, jestli tady něco nenajdu.
Tady jsme našli to vylepšení na ten. Díra. Počkej, můžu ji opravit? Jo, můžu. Let's go. Ještě 10 trhlin? Containment breach repaired. Further breaches detected. Ještě 6 trhlin. Containment breach repaired. Further breaches detected. Au. Ještě 5 trhlin. Ještě 4. Containment breach repaired. Further breaches detected. Seek fluid intake. Containment breach repaired. Further breaches detected. Drive core breach sealed. Radiation levels decreasing. Aha. Snížila se radiace. Takže počkej, já si jako můžu sundat v oblek? Nemůžu. Tak vole, co ti jebe? No a tím pádem jako máme asi postavit tu raketku. A voda. Vital signs stabilizing. Vezmu titán. To je trapný, v 65 metrech máme
ten už jsme byli v 17. No, jakoby, no jako jo, no, tam u toho, velkého císaře jsme jako byli, no, 1700 nebo jako 1500, 1600 metrů. Ty vole, co chceš, ty? Ty vole, to je velký. Okay. A celoplet. Ty vole, zase měděný drát, to si děláte ze mě prdel. No to si ze mě děláte prdel. Rozbiju to filtrační zařízení. Postavit. Jo, tak raketu ještě nestavíme. Aha. Takže zatím jenom tady tu. Tak to není tak jednoduchý.
Počkej. Pičo, jsem kreten. Jste neviděli. Potřebuji dvakrát tu. Rubín. Ten třikrát nikl. Krát stříbro. OK. Potřebuju. Takže vytrusáček, rubín. Hoho! Už se nám to staví. My teda budeme ještě potřebovat postavit špičku, předpokládám. Postavit. A máme to. My to máme. Si myslím, že si budeme muset ještě postavit kombinézu. Neptune 1 rocket online. Online? Takže dáme tomu jméno Neptune, to je dobrý. Dáme si růžovou. Ty vole, fuj. Tak. Neptun. No a to bychom měli. A já teda opouštím tady tu planetku. Vyhodím tohleto. Sken si nechám. Škoda, nemůžu, to nevadí, já to vyhodím. Tady toho se napiju, opravátor, nůž. A konstruktátor si nechám. Já opouštím tohle. Opouštím i naše krásné obydliníčko. Tyjo, užil jsem si to tady. Je to krása opouštět, nebo není. Jakoby, jo, krásně jsme si to tady užili. Naší ponorku, která se nám málem zničila. I pron, který byl úžasný. Takže já doufám, že se vám líbila tady ta série. Mně se teda líbila. Myslím si, že tohle už je konec, že nás už nic nesestřelí. Že my teda se vydáváme už do nekonečného vesmíru. Takže já jdu tady na výtah. K výtahu. Už mě to jede.
jsme nahoře. Zasedneme k tomu. OK. Aktivovat komunikační systém. Pomocná energetická jednotka. A hydraulický systém, ano! Dobré. Počkej. Proč si do toho můžu dát věci? No, no. Reaktor. Neříkej mi, že mě to sestřelí a já budu zas mít ty věci tady. Primary computer systems active. Hlavní počítačové systémy aktivní. Naskenovat ručku. Jo, já se můžu dát věci. O, počkej, tak to jo. Tak to jo, počkej, tak to uděláme. Dáme tam někomu nějaký věci, aby to mohli najít. Jakože jsme to našli. Počkej. Vyčkej na mě ještě, vydrž. Tak co tam dáme třeba? Můžeme tam dát 6 věcí. Tak počkej, dáme... Časová kapsle. Tak. Obrázek. A zpráva. Ahoj. Téhle. Time capsule ready. Tak, vzkaz napsán.
Time capsule ready. OK, máme to aktivovány. Systém podpory života. Jo, to aktivuju tady. Life support systems online. Tak teď už si může jenom sednout, že jo? No jasný. Tak jsme to dohráli. Zanechali jsme časovou kapsli. Ready to launch on your command, captain. Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. OK, startujeme. Let's go. Oh shit. Time capsule jettisoned. Časová kapsla odhozená. Caution, approaching orbital debris field. OK. Ty vole. Snad se mi to nezničí teda. Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver. No, naše planeta. Adios. Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Potvrzují. Engaging ion boosters in 3, 2, 1. Oh shit. Okay. Cestování hyperpohonem. A že by byl konec? Co je vlna bez oceánu? Začátek bez konce. Jsou jiní, ale jdou spolu. Teď míří k hvězdám a já do hlubin. OK. No? A co teď? Konec. Ty jogo, tak já doufám lidi, že se vám to líbilo, protože za mě to byla fakt super hra. Máme tady asi nějakých 16 dílů, takže já doufám, že se vám to líbilo, protože za mě to byla úžasná série. A pokud byste chtěli další sérii, tak určitě někdy něco napište. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, hlavně celá série, že se vám líbila. Doufám, že jste si to užili naplno. A jakoby neříká se to snadno, ale tuhle tu hru jsme dohráli a já se s váma naposledy z téhle hry loučím. Příště bychom si mohli zahrát buď sérii GTA, a nebo Residentu. Hororovky samozřejmě, takže já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Určitě zanechávejte like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikly další super série. A zatím zdarec.